Pokud hledáte bydlení nedaleko centra v Plzni, v lokalitě se spoustou zeleně a možností pro relaxaci a aktivní odpočinek, tak mám tady pro vás krásný prostorný byt o dispozici 3+1 a celkové výměře 60 metrů čtverečních. Pojďte se na to podívat. Byt se nachází v obci Líšina, pouhých 10 km od centra Plzně. Díky skvělé dopravní dostupnosti do Plzně si můžete užívat všechny výhody velkoměsta a přitom bydlet v klidném a bezpečném prostředí. Byt se nachází v prvním podlaží. Z chodby se dostanete do velké samostatné ložnice s vlastním balkonem a do moderně zřízeného obývacího pokoje. Obě místnosti jsou situovány na jižní stranu. S obývacím pokojem je téměř propojená kuchyň, takže celý prostor působí vzdušně a moderně. Za povšimnutí stojí v ložnici a obývacím pokoji krásné parketové podlahy. Dále je zde prostorná koupelna s vanou a menší pokoj, který lze využít jako dětský pokoj nebo pracovna. Obrovskou výhodou je, že k bytu patří velké sklepní prostory o celkové výměře 25 metrů čtverečních a můžete si tak rozšířit vaše bydlení. A vlastní samostatná garáž, která je součástí prodeje, je jen třešničkou na dortu. Tato nabídka je za jedinečnou cenu a proto mě neváhejte kontaktovat, rád vás nemovitostí provedu. Mé jméno je Jindřich Háček a budu se na vás těšit.